Čaute ľudia, dneska si zahráme Rivals a jak sme vám slúbili, tak si zahráme Splash za 2v1. Ja si zaberiem toto a toto. RPGčko, brokady, pesti a trúbku. Zatrúbim, i keď nevím, čo to robí. Ja aj vlastne mi to dáva rýchlosť. Tady je. Bam. Wow. Bum. Toho jsem zabil. Ten druhý je kde? Tak. Idem. Henten tady stojí na místě. A bác! A bum! A bum! Bam. Vyhrál jsem. Teraz to tuším 1v1, lebo ten druhý se odpojil. A bum! Má málo životů určitě. Tak, idem, len nevím, kde je. Naschvál mi napíšte do komentáru, jaké zbraně vy používáte v Rivals. Já používám RPGčko. Bam. Je to dost silná zbraň. Teraz si dám brokádu. Zatrúbim. Au. Bum. Tak. Kde je bác? Tady je. Vyhrávám za to 4-0. Dobrý som. Kde je? Pam. Jsem ho buchal, tak pam. A pam, vyhrál jsem. To bylo ľahké. Ale toto byla krátká hra, takže si asi můžeme dát ještě jednu. Tak. A možno už tady bude aj ten druhý, nevím. Ano, je tady. Dobre. Tak. Ideme tady. Tak. A ideme rýchlo rozdrkiť ešte raz. Teraz by sme si mohli dať crossroads asi. No a uvidíme, jak to tam dopadne. Teraz bych skúsil brokádu, snajpu, motorovku a trúbku. Ten už má level 6. Tu zatrúbil jsem. Tady je ten jeden. Jde dole. Tak dal jsem mu snipe. Hurá, vyhrávám. Zatať sa mi darí. Tak zaberem si brokádu a idem po nich. Tak, idem. No ví, kde sú. Lebo vážne nikde nevidím. Zaujímavé. Tak idem sem. No ví, kde sú.
Tak poskáčem si. Vůbec nevím, kde jsou. Jednej jsem dal snipe a ten druhý nevím, kde je. Jo, on někde střílá. Hen tam. Tak, pam. No zapálil. Bam, blokády. Střílá po mně furt. Pam, pam. Dal jsem ho. Tyto zbraně se mi lúbí. Tak, zaberem si motorovku. Tak. Nevím vůbec, kde jsou. Tak. Tam je jeden snipe. A ten druhý je... Kde je? Zabil jsem ho. Tak. Za to mi to jde dobře. Za to těch zabíjám. Tak zaberem si trubku. Zatrubil jsem. Bam, hen tam. Mně se to teda zaseklo. Tak vůbec nevím, kde jsou. Zaujímavé. Kde by mohli být? Tady. Já bych ho ještě po mně. Já jsem vypadal z mapy. Takže 3-1. 3-1. Zaberem si trubku. Dám slide, zatrubím. Hej, co po mně hned střílá? Já jich nevidím vůbec. Já to mám seknuté. Tady je jeden. Tak. Zabíjám ho. Kde jsou? Proč mi furt utekají? Tak. Tam. On tam střílá. Tomu nemusím dát snipe. Druhý tam čo robí? Bác. Tak je po něm. Dobře jsem jich tam zabil. Posledné kolo pre mňa. Možno bych to dal 5-1. To by bylo dobré. Tak. Kde jsou? Hen tam. Jeden je mrtvý. Tak se mu snajba. Ten druhý tam čo robí? Kde je? Tak, jdem. Nevím vůbec, kde je. Zvláštné. Někde střílela. Zaujímavé. A jdem tady. Jdem
hore. Tady se nedá. Keď strýla. Vůbec nevím, odkud střílela. Tak. Já nevím, odkud střílela, ale že vůbec. Ma zabil. To jsem teda nečekal. Dám si teraz RPG, brokády, motorovku a trúbku. Musím ich zničiť. Toto jsem zabil jak prvého. Hoši, kde je ten druhý? Divné. Kde je? Kde je? On ma vidí asi a já jeho ne, to je zvláštní. Tady je, jak jsem ho nemohl, jak to, že jsem ho neviděl? Kde je? Zvláštní. Kde stříla? Tam je. Tak pustím mu tam ten raketomet. Tak. Nabijem si. Tak. Bum. A kde? Vyhrál jsem. Juhu. Jo. A keď budete chcet pokračování, tak dajte like, odběr a koment, že chcete další. Zata čau.